V Varech přestala spolupracovat koalice. Už v červnu se dostala do vážných sporů a dnes kvůli tomu i předčasně skončilo jednání zastupitelstva. Primátor teď musí začít vyjednávat a vytvořit koalici novou. Někteří opoziční zastupitelé ale chtějí předčasné volby. Jednání zastupitelstva zablokoval Jiří Kotek, kterého koalice před 4 měsíci odvolala z funkce náměstka primátora. Tvrdí, že současné vedení města neplní sliby, když neřeší staré nevýhodné pronájmy a prodeje městského majetku. Kdybych nepodal 3 žaloby v době, kdy jsem byl ve funkci, tak by se do dneška nepodala žádná. Podle primátora ale vedení města kauzy dál prověřuje. Rozhodnutím svého bývalého náměstka byl proto překvapený. Deklaroval před časem, že je stále součástí koalice. To, že neexistuje formální koaliční smlouva, neznamená, že koalice nefunguje. Jednotný názor na působení v koalici nemají ani samotní členové Alternativy. Jiří Kotek s Alternativou, respektive s alternativním zastupitelským klubem, nekomunikuje. Situaci využila i opozice, která se neúspěšně pokusila odvolat oba náměstky i primátora. Někteří zástupci ODS i přesto trvají na tom, že by vedení města mělo odstoupit. Byla v podstatě vyslovena nedůvěra současnému vedení a měly by nastoupit nové volby. Bylo by to asi nejčistší řešení. Jasně se ukázalo, že ta krize koalice K20 je pro město špatná. My žádáme, aby došlo k jednání politických klubů, aby došlo k nastavení stability. Jinou podobu koalice nakonec připustil i primátor. Proběhne politické jednání se všemi zastupitelskými kluby na toto téma. Ale tím ovšem neříkám samozřejmě, že rovnou říkáme, že bude široká koalice. Primátor musí jednání zahájit do 2 týdnů. Novou podobu koalice by chtěl představit už za měsíc. Marek Štětina, Česká televize, Karlovy Vary. Ústecký kraj začal mezi lidmi